Tak děcka, Silvestr před náma, já se těším moc. 3, 2, 1. Do téhle oslavy skáčeme po hlavě. Na této lodi symbolicky proplujeme do roku 2022. Plnou parou vpřed, do nového roku i za vzpomínkami na ten minulý. Bude tady Lucka Bílá, zaspívá několik krásných dlouhých písní. Show s oblíbenými moderátory. Tada! Nebojte se, bude to monumentální zábava. Ale to si přibijem. Co? Tvoje tvář má známý hlas, utržení ze řetězu. Na Silvestra ve 20:40 na Nově.